Takže ahoj, tady Strejček, já se vám strašně moc omlouvám a jsem tady po opravdu dlouhé odmlce. Ale tak, teďka to snad všechno vynahradíme, začneme natáčet opět a pojedeme jak draci. Takže, minule jsme skončili, nemám tucha kde, tady jsme něco zapálili, pryč. No a každopádně jsme přinesli ty součástky, umřel nám ten Braille, tady pěkný klučina. Tak a já nevím kudy dál, tudy. Takže ještě jednou se vám chci omluvit za strašnou dobu neaktivity, ale co se dá dělat, prase si se mnou, nejseš. Ale co se dá dělat, bohužel nebylo moc času, takže se to teďka budeme snažit vynahradit. Teďka se to budeme snažit vynahradit a doufám, že to vynahradíme. Takže jdeme na věc. Tak. Je pěkně otevřené dveře a jdeme šplhat jak draci? Ne. Jsem zvědavý, kdy už tady ta Lara bude končit. Mohlo by už to být. Super, to nikdo nečekal. Jako ne, že by mě ta Lara už nebavila, ale každopádně rád bych už to dohrál a věděl, jaký je konec. No. Dostali jsme ten nový super look. Já popravdě ani nevím, kde jsem minule přestal natáčet, takže víš, tak mi to omluvte, jak jsem hloupý. Aha, tak takhle tam asi cesta nevede. Hop. Tamhle tudy vede cesta. Co děláš, Laro? No les, nekoukám tě na zadek, neboj. Kecám. Hop. Co děláš? Je tady. Je, to řeknu rovnou. Tak, výborný. Tady zase nějaký kamarády potkáme. Všechny zabijeme. To se vůbec nebojíme. Má šípy. Čapni ty šípy. Tak, koukneme, kolik máme času. Celkem dost. Co je tamhle to? Tak, ale jak jsem dlouho nehrál, tak nějak trochu netuším, co máme dělat. Takže... Mám v tom menší zmatek. Takový menší guláš, ale... Vůbec to ničem nevadí. Se to nebojíme, jdeme dál. Dobrý. Kam teď, šéfe? Co? Je to se dá... Takhle chytnout na takovou dálku. Jsem strašný noob, hele. Poslední dobou. Ves. Ups, Laro, co děláš? Nějak jsme ze... Teď spadla do vody, teď nic nemůže být. Ne, takovou dálku. No, loupni to tam. Takovou dálku tam mám jít, jo. Je. Jinak každopádně mohli jste si všimnout, že jsem si založil facebookové stránky, takže pokud byste chtěli nějaké ty informace, co teďka budu dělat, nebo něco podobného, tak určitě si mě přidejte. Co k tomu víc říct? Prostě si mě přidejte, určitě se vám rád budu komunikovat. Jak jsem slíbil, budou nějaké ty streamy. Už to slibuju hodně dlouho, ale už bychom k tomu nějak mohli dojít. Takže budou nějaké ty streamy z možných her a mohli bychom se domluvit, co dál natáčet a nenatáčet, nebo mě můžete sprdnout se slovy. Ale prosím tě, už si na to vykaši, nedělej to, na to se nedá koukat a podobně. Takže... Určitě nebojte se mě nějak kontaktovat, snažím se odpovědět úplně každému. Takže, ale pryč od tohohle. Jdeme dál hrát. Furt si ale nepamatuju. A netuším, co mám tady dělat. Takže, co budeme dělat? Takže, Laro. Tady, chytni tohle. Tady umačkáme si Ečko. Hop. No výborně, hele, jak se šikovná holka, ty. Hop, chyt se. Jej. Jak
Dobře, to byl dobrý skript, ale nebudeme to řešit. Budeme dělat, že jsme nic neviděli. Hop. Nějaký pěkný rackové tam na nás ulákali. Vem to! Vem to! Stisknutím E předně se bereš. Zmačkám Ečko. Jo, plno mi tam nahoře píše, já jsem hloupej. Ne, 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 uhasním oheň. Takže se vydáme dál. Hop. Hop. To je ten pěkný žebřík. Nesmím zase zapomenout mášku tečko. Tak ne, jo. Tak to je na ten žebřík, jo. Fajn, jak chceš. Hop. Dobrý den. Easy peasy, guys. Tak to nebylo easy peasy. To se maličko nepovedlo a budeme dělat, že jsme to neviděli. Jině nenapadlo se kouknout nade mě. Jak typické. Jak jsem říkal, kdo je noob, tak už prostě se noobem neodnaučím nebýt. Takže les. Jako další bychom měli dohrát toho Sniper Ghost Warriora. Takže to taky určitě nahrajeme. Taky určitě všechno uděláme. Ale teďka nejdřív tu varu. A jsme byli, ne? Ach, co tady dělám? Tady horolezec Mounted Wrist, ne? A s tím cepínem jede jako tak nějak podivně, jo? Nebudeme to řešit, když jsme se na to zvykli. Teď to bych neskočil ani za miliardu. Paráda, tady mám nějaký děla, svíčky, hele, romantika. U romantiku nám tady si někdo zapsal nějaký pěkný poznámečky, dny počítal. Tady mají kalkulačky, mobily. Někdo ne. Asi nepojím, jak jsme tam teď přišli. Proč jsi nechytla? Ty hloupá? V případě jsem našel nějakou starobylou hrobku. Což... Kešky. Takže já spadnu starobylý hrobky úplně náhodou, jo? Že to tam jde? Nevím, jdeme tudy. Aha. No, dobíš? Chanaluk, hlavně nezmíč. Knihovny. No, to nejsou knihovny, to jsou dráty. No, to jdeme, viď? Přesně, buď ticho. Takže možná ta hrobka byla na druhou stranu, no. Přišli duchové. Hotom. Water, cause, gas, pasta. Dobrý den, pane. Jsi nějak mrtvej. Ok,
Ty zvuky se mi vůbec nelíbí. Medvý taheň. To je nenápadný, ono mě strašnou dobu hledají. Strašnou dobu mě hledaj. A já si tady pustím takhle vejtah dolů. To je šikovný. Jasný, není problém. Tak ale kudy? Toť otázka. Kudy tudy do Betléma? Poradíš mi, Laro? No jo. Kdybych nebyl tak hloupý, jak to je s tím hnedka. Ups. Tudy asi ne. Počkat. 3. Tady jsme vyšším patře, ne? Jo, takhle to budou tě fungovat. No jej. Jasný, teď tě vyskočí na tohle, ne? Chci volnit 3, ale výtah spadne. Ne, já jdu na to nějak špatně. Určitě půjdeme dolů. A volníme tady nějak tohle, ne? Nebo ne? Ne, tak jsme úplně blbej. Tam je jak vysoko. Nechte je chvilku přemýšlet, jo? Určitě si klepe ten hlavu a říká, ježiš, to je idiot! Nevadí, já si s tím nějak poradím. Možná, snad. Třeba, někdy. Tady máme ty patra. A já nechci jít od spodního nebo od vrchního. Tak, tamhle tady uvolním ten jeden. Stopro. Ježiš, já jsem na to zapomněl. Tak tudy ne. Kudy jsem to myslel? Co to je, šéfe? To máme špatný. Dobrý den, pánové, nechcete mi poradit? Tak. To samé je nějak na druhé straně, ne? Tamhle. Tak, jeden máme. To jsme nevyřešili problém s těmi ostatníma. Tak. To bude chodit tamtudy. 100%, když to se jde dolů a vezmu to tamtudy. Tam to je, že jo?
Ale jak se tam dostat? Tady ne. Ty jo, neblbni, Laro. Sakra. Co to bylo? Jsem úplně hloupý, jak se mu dostat k těm oknům. Kde máme výtah? Tady. A je potřebujeme tady k tomu oknu. K němu se dá dostat. Kudy? Kudy tady do Betléma? Nevím. Výborný, Laro, nechceš jít tam tudy? Dej, ta je, musí být úplně primitivní, já jsem tak strašně hloupej. Jo, já vím, že to máš uvolnit. Takže takhle, hele, tady uvolníme jednu, to vím stopr. No, zmačkni to! Ne, tam se musím chytnout téčkem. Nevadí. Co? Ještě řekněte, to nemám uvolněný. Na žádná. Na. Jo, dobré, máme to. Tady ty dvě máme. Úplně se to takhle ukládá slušně. Tak jdeme rovnou do čtvrtýho. Protože to třeba stejně jako zavolá takhle vejš. No dělej! Aktivuj to! No sláva. Výborně, nebudu zase tak blbej. Stačí nám trochu přemýšlet. To jsme měli. Nemusím nahoru počítat, ještě tady oblíbnu nahoře. Kde byla ta díra poslední? A poslední džuzna byla tady. A on se dostaneme jak? Někdo mi píše. Laro, poraď mi. Tam a tudy. To bude určitě na stejným principu. Nebo ne? Tak, vy tak musí jít ve trojce. To jíme. A my chceme jít tady na to. To jenom skočíš, ne? No, já tím přemýšlím jak blbec. Sláva, hurá. Jsou... A je tu. Ještě aby ne. Taky jsem to dělal já. To jasně se to musel vyřešit. Hop. Tady mám ledničku. Vem si pivo. Klavára se nějak poslední dobu seká. Jako seká jako tady v koutech.
Mě zajímalo, zda se ta Lara dá jako hrát nějak, já nevím, jestli máte nějaký achievementy za to, když to hrajete úplně třeba, že bych jenom škrtil, nebo já nevím, prostě ze zadu klasicky. Ze zadu klasicky, to znělo blbě. Ne, zkrátka, jestli to jde, že bych jsme ničeji nepřátelé, jenom prostě ze zadu. A vemte si to, jak chcete. Alright, dobře. Tady nějak strašně moc nábojů, což se mi ani trochu nelíbí. Šum. Halo, pane, žijete? Mrtvý samuraj. These figures, warriors, they're in Himiko's tomb. They protected her. And is this you? Třeba jo? Are you some kind of general? Mají načí meč. You committed seppuku. Why? Pro ty, kteří nevidí, co ty harakiri, tak jenom připomnu, že to dělali samurajští válečníci. Že spáchají sebevraždu a vlastně si propíchli sami sobě břicho. Tuším, to bylo břicho. I have failed, my queen. The ritual was corrupted. The priestess knew only death could save her and took her own life. Now the first and last queen lives a half-life, a soul in a decaying body. Her rage became the storms and would not stop while her soul is tied to this earth. No? My storm guard are so moje bouřná stráž přísala, že jí bude chránit. Musí pokračovat dál. Já už však nemo. The soul is trapped in a decaying body. That's what's causing the storms. We need to destroy the body in the ritual chamber. How the hell am I going to convince the others? Máme jeho meč. Shit! I've got to get out of here. Kudy? Kudy to prdele? To se dalo čekat. Ne, dolů! Nebuď hloupá. Hop. Hop. Kej hlavu. Tak, už jsme měli. Ne, že se to nebude bavit. To by mohlo stačit, ne? No, vidíte, jak jste hodný.
Další přestřelka, v pohodě. Docela mě ty textury ale vadí. Ono se to nějak buguje, když se přibližně nějak blíž jakoby ke zdem, nebo nevím, tam jste to viděli. No, každopádně jsme to zvládli a jdeme dál. Jdeme dál. Hop. Takhle, Svaro. Tady uděláme hop. Tady jak to připravili, jak mě zapojili na Ečko. Tak dostane se k nějakým přátelům, končí je to zatím. Tak, šup. Krásná hudba. No šup, Laro. Že potom to smí obliku už není taková sexy. No najednou běžíš. Docela těsné, ale. Jo, teď já už tam jdu. Teď potřeba akorát bedny. Kudy? Kudy, kam do... Takže tudy. Jo. Kurva, teda. To byl dělat, že jsme neslyšeli. Ano? Nikdo to slovo neviděl, nebudu to cenzurovat. Takhle les. Kamarádi ti umírají a ty ležeš takhle pomalu. To si říkáš, kamarádka. Ty lidi jsou tady kvůli tobě. Přece, jak nám už 100 000krát vyčítali. Tak doufám, že si zahrajeme na Legolas a všechny tady vystříjeme lukem. Ne, je raněná. Reyes, you're hurt. Here. Thanks. Thanks. Seriously, I thought that was it for me. There's no sign of him. What happened? During the attack, Whitman took Sam and they disappeared. He's taken her back to Matthias. We should have listened. Fuck. I should have listened. So what's her next move? The boat's fixed now. We should get help. I bet they thought that too. Look, you were right about Whitman, You've but... You've seen the storms. They target any craft that comes near. D'accord. There were scientists here during World War II, and they believed the storms were controlled by something in a ritual chamber near the monastery. Oh, look, la. I don't have all the answers, but Sam being taken, I know it's linked. And if we try to leave here without understanding why, then we'll all die. To just není like dobré. Just like Roth. Look. Podívej. Whatever's happening here, Lara deserves a shot. We can't go back to their stronghold. It'd be suicide. They won't take her there. They'll take her to the ritual chamber. We can use this inlet to get closer. Look, I know you want to get home to your daughter. Believe me, I do. But the fight's not over yet. To zní jako slovo. Chlapa. I'm asking you to trust. Jo, já ti věřím. Věř jí, teď já ji ovládám. Let's get this thing in the water. Whenever you're ready to go, come aboard. Jdem.
Lara, what do you expect to find in there? Sam nevím. Do you really want to know? No, but you should tell me anyway. There's the soul of an ancient sun queen trapped in a dead body. Her rage is what's causing these storms. If we destroy the body, the storms will stop. Right. And why does Matthias want Sam? I don't know. And that's what's scaring me the most. Look, I know this is a crazy plan. Yeah, it is. But right now, crazy is all we got. So let's do this. Just need that. No. I'll need you and Reyes to guard the main entrance while I go in after Sam. Přesně tak. You going in there alone? Jo, teď furt jsem chodil sám. I need you here taking out as many of those bastards as you can. It won't just be the Solari either. There'll be others. Samurai, the Queen's Stormguard. Look, anything that's not me or Sam, shoot it. My little bird. Ano. This isn't goodbye. I'm not gonna say goodbye. We got your back, Laura. Fajn, takže jo, takže doufám, že jste si užili tento díl, příště se vydáme zabít všechny, zachránit sem a zkrátka už se o celý to stane. Takže jo, děkuji za zhlédnutí, pokud se vám to líbilo, můžete ocenit lajkem, pokud ne, tak samozřejmě dislajkem, kritiku přijímám, i když nerad. Každopádně můžete se mě přidat na to Facebooku, jak jsem řekl, bude v popisku tohoto videa a mějte se zatím ahoj.